Tady je nějak moc lidí, co tady nabízají? Slečna, stromečky, co tady nabízají? Stromečky, je? Stromečky? Tak tady je největší zájem, pane Hrdoušek. Ano, tady mi povídáme, co se tady děje. To jste znali, co zkouší ze strážnice, konečně dobrý nějaký den. Mladý zdraví, muž pane ze strážnice. Já nesmím, že jsem tam dá vrba obyčejný. Ano, pravodaj. Já jsem Jan Koler. Jan Koler? Kolaja. Kolaja. O skoruše na žerotíně. Aha, aha, aha. No a tady je jako veliký zájem, takže co, řekněte nám k týme, o skoruše nám tady na tom žerotíně objevujete, tak je tady, našli jste něco? Tak ano, hlavně chodíme na Slovácko, kde jsou o skoruše v velkém výskytu a tím pádem jako sbíráme plody a děláme léčivé čaje. No a můžete být takový konkrétnější, to je, to Strážnicko je takový široký pojem, to znamená, že lokality můžete jmenovat? Tak největší lokalita je Strážnicko-Žerotín, Tvarožná Lhota. Ten Žerotín je přesně kde, kdyby se tam chtěl někdo podívat? Za Strážnicou, kdyby, směrná Ryďov. Když půjdu kolaři nebo turisti, no, tak to tam uvidí, ano, je tam nějaká tam šipečka. Ano, tam je oškrušová stezka. No a jako, jak dlouho se tomu věnujete, pane kolega? Asi tak 5 let. 5 let? No, no a tady se teďka nabízá u stromečky a toto nabízá no, kdo? Tady mladí zase. To je zdravá skupina. Ano, vyspovídat. Tak děkuju, děkuju. Jo, jo. A ještě se rozloučím, pane kolega. Ano, těším je. Tak zatím. Na shledanou, mějte se pěkně. Na shledanou. My nemáme. Dobrý den, vy tady kupujete stromeček. Ano. Kde si ho nasadíte, paní? Holky, kde si ho nasadíte? Děvčata, kde si ho nasadíte? Do humna. To jsou dvojčata, šikovné. Jasné. Takže do humna. Určitě do humna. A kde to bude? V kterém humně? U koho? Do blatničky. Do blatničky. A nebo můžu, do Luky, můžu do poprosit, Luky. Jaké jméno? Jaké jméno? Sečkařovi. Sečkařovi. Takže z blatničky Sečkařovi? Ano. Ale to je Lučan, že? Ano, ano. Dobré. Tak, jak to jde? Dobře, dobře. Včera to tady byl velký zájem, stromky. Prodali jsme hodně. Je pěkné počasí, takže lidi chodí. Dneska doufám, že to bude stejné. Takže vy to zrovna i vysvětlíte, jo, těm kupujícím? Tak, snažím se. Co samozřejmě vím, co mám nějaké informace, tak... A mluvím s kým? Pan Zmožek, Dušan Zmožek. A s kama? Otrokovic. Otrokovic. Ano. Kde se tady vzali Otrokovice? Tak já jsem kamarád pana Hrdouška. Ano. Jezdím už tady nějaký rok na ty akce. Aha, aha. Tak mu pomáháte. A samozřejmě vás to baví, že? Je to váš velký koníček, nebo jste profesionální člověk, který se s tím živí? Ne, ne, koníček. To je koníček. Tak děkuju. A kolik stojí taková oskoruška? Tato stojí 210 korun, tříletý stromek. Mm-hmm. Tu stojí 300 korun, to je čtyřleté. Čtyřleté? Pěti. A jak to poznáte? Jak to poznám já? Já to nepoznám asi, já jsem laik, takže... Protože mi to jinak pan Hroušek řekl. Takže to podle pana Hrouška. Takže to podle pana Hrouška, který je vlastně odborník, nejvyšší u řádu. Jo, takže děkuju, děkuju. Nech se vám daří prodej, na shledanou.